Jak by řekl Radek Kaselů, tady kapka svěcený vody nepomůže, tady musí být pořádný kýbl. A je to. Takže ahoj, já tě vítám novýho Fadlogu. Dneska opět po roce a něco. To máme. Jsou opět Krystala 8011 a kukačku. Zase jdeme dneska opět naskladňovat ječmen. My jsme měli hezky uskladněný v silech na jaro, který se pak bude mořit a bude z toho osilový bahno. Moc tady toho nemáme, ale už to zbývá jen kousek, už jsem většinu udělal. Tak, zvedneme si díko. Dneska hezky, byl mrazivý ráno, minus 6 stupňů. Kukačka nechtěla, nebo spíš 80 nechtěla premávat, tak jsme ji museli roztáhnout. Tak, máme tam nějaké 4-5 lžic. Tak. Omluvte můj bordel, ale teď jsem vůbec neměl čas tady uklidit. Myslím, že mi to omluvíte. Tak, máme pohnojino. Teď už se jenom dodělává nějaká podmítka, orba, možná ještě jedno pole se bude hnojit, ale jsou ještě rozhodné, jestli teď nebo až na jaře. Mezitím, co se nebyl, jak se jí naskladnilo hnojivo průmyslový. Tak. Vlastně po roce zase děláme tuto prácičku. Krásně proti sluníčku, mám rád. Vlastně ten fádlok, co jsem z toho dělal, tak je vlastně nejsledovanější fádlok ze všech dílů, co mám. Má nějak přes 4 miliony zhlédnutí, tuším. A divím se, jako, že to je nejsledovanější video, jako zrovna se Zetorem. No. Ale pro ty nový, co tady jste, tak vlastně kukačka je přepravník sypkých směsí, takže například řepkový šrot, já tady třeba převážím ječmen, můžeš to převážit pšenici a různý další tyhle sypkých směsi. Používá se to i dnes, ale dneska to je to na stejný princip, ale je to modernější vrstě. Takže to uvidíte třeba na výkopácích nákladňákách, to mají na návěse vzadu. Vlastně slouží to k tomu, když máte silo, tak vlastně, aby vám to dopravilo tu komoditu, kterou potřebujete, tak do toho sila. Jo, disponuje to vlastně, má to kompresor, který vytváří nějaký tlak, pomocí kterého, nebo vzduchový tlak, který, pomocí kterého se to dostává přes trubku až nahoru do sila. Jo, zase tam člověk to musí pouštět jen tak trošičku, to si ukážeme. Aby se to nezacpalo, protože vlastně ten vzduch dokáže přetlačit jenom určitý množství materiálu. A když to člověk překročí, tak se to zacpe a musí člověk čistit. Ono v jednoduchosti stačí prostě jenom vyndat tu hadici, kterou tuhle mám, a vypadá z toho nějaký určitý objem zrna nebo obilího. A jede se dál, ale je to zbytečně nějaký zdržovačka, no. Tak, máme tam třetí lžíci. Tak. Samozřejmě, že jo, hláška, nemůžeme si odpustit hlášku z prvního toho fádloku s touto soupravou. To, že ten olej teče, znamená, že tam furt je, takže. Tak to je. Ještě jsem ho musel vysvětit, aby dneska přežil ten Zetor vůbec. Takže inspiraci jsem vzal u Radka Kasela, děkuji ti, Radku. Málem jsem z toho videa zomrel. Když mi to dovolí, tak vám ho sem vložím, uvidíme. Zeptáme se, domluvíme se s ním. Protože když tě zradí technika a všechno, tak už se člověk uchýlí i na víru, aby mu to jezdilo, že jo. Takže se uchýlí za chvilku na všechno.
Tak, já to naložím. Po obě se na to mrknem. Jak to šlape v praxi. Máme lis. No, za chvilku začne to období, kdy budeme v dílně furt. Pouze dělat mašiny a podobně. Tak. Jinak děkuji, že Fadlogy sledujete. I na vzdory tomu, že tady jsou, že tady je už mnoho tvůrců tohoto kontentu. Někteří mají lepší než já. Například Lukas Agro to doporučuji velice moc. Ty tam rozdělili ohledně agrotechnických požadavků nebo něco takového. Skrz agro, skrz nějakou, jakože, jak bych to řekl, agronomní tématiku. Takže na to se určitě podívejte, Lukas Agro. Ten to umí to krásně vysvětlit, je vidět, že tomu dost rozumí. Takže určitě na to se podívejte. A furt lidi přibývají, no. Já jsem rád, že furt sledujete mě, i když to je prostě jaký monotónní jsem pím někdy. Furt manipulátor Holland, že jo, takový nic moc, jo. Ale tak jsem rád, já to vždycky pokouším se nějak prodloužit. Určitě budete mít video s Koubičem. Na příští rok plánuji nějaké věci. Myslím si, že už se 100% povede to, co chci. Ty vlogy vám budu určitě taky nějak obohacovat. Ještě tam v plánu. Nechci, aby to bylo furt takový jednotvárný, takže určitě se máte na co těšit na příští sezónu. Nevím, kdy tohle video vidíte, myslím si, že 100% v prosinci. Teď máme nějakého 24. listopadu. Tak to už asi necháme na potom. Asi. Tak, to stačí, nebudeme to přehánět nějak. Tak. Chceme to tady. Tak. Takže určitě se máte na to těšit, já doufám, že budete na ty fanlogy dále koukat. Vážíme. Tak. Jdeme k cílu. To měl první pokus, tak se zapojí na rychlost. To zapojí se mi vyhazoval. Volíme.
maximum. Může být. Asi jo. A jdem pro kladivo. Tak, kladivo máme. Ještě si vezmem kliny a děsnění. A jdeme na to. Tak. Ne, když se všechno povede, takže vidíte, že nejsem taky sám dokonalej. Někdy něco zapomenu, tak nemůžu dávat do videa jenom vždycky to, co se povede, že jo. Tak, nasaď mě děsnění. Vezmeme hadici. Já jsem vždycky dávám ještě radši. Tady je kus betonu takový ostrej. Tak si tam hodím vždycky ještě čárku z papíru. Tak. Ten zadáme malej. Malý klín. Druhý. Tak. A teď jsme měli první fáze. Tři fáze. Pojď tam. Tak. Tady mám udělanou lisku tady takhle. No to sice je pomalejc, ale jistoto, že se mi to neucpe. Tak. Pustíme. Tak to se studený, když se to asi rozběhne, no. Proti zlodějovi, jo? Ono tam bude hodně prášit, takže tam půjdeme na okamžik. Prach nemám rád. Jsme tu ryba. Aha, ono neuvidíte nic. Jo, tady jsou dvě síla spojení do sebe. A jsem se to dává. Mně nedošlo, že uvidíte velký prd. Nevadí. Tady seno uskladněný. Z toho budete mít taky video. Takže to jsem natáčel v létě. No a takhle by si tu žijem, no. V tomto podniku. Jinak je to na podvozku z Matesa. To jste možná všimli. No, z Matesa. No, z nástěží z Matesa. To nástavba. Tak, trošku to přizvednem. Jo, už je pokynku vidět, že tam je mezera. O, stačí jen trošku. Dopravovací šnek tady na kraji, co to soustředí do středu,
Je to následně propadá do hadice. Tady by byl moc zatížený a zastavil by se, přestal by se točit. A přestal by se točit i tenhle ten podávací mechanismus, co tam je. Takže proto to vždycky přizvedá po troškách jenom, po kouskách. Šoupě. Když jsem třeba ještě po nějaký zbytek, tak jsem ho zavřel, aby se to hezky vyfouklo mezi tím, než se dojdu, a aby nic nezbylo v trubce a ani v hadici. Pak jsem následně ubral plyn a vypnul náhon. Dám do korbu dolů. Já jsem rád, že vás ještě ty videa baví, určitě mi dejte do komentářů, jestli vás to furt baví. Protože furt tady je čím dál víc lepších blogerů, takzvaně. Takže mi určitě dejte do komentářů. Budu rád za vaši odezvu. A pokud mě chceš podpořit, určitě můžeš koupit můj merch v podobě triček a mikin na www.farmfan.cz v sekci Instagram YouTube. A pokud můžeš, pokud ještě můžeš podpořit, určitě lajkem, sdílením, komentováním anebo na PayPalu. Odkaz je dole v popise a na trička mikiny taky odkaz dole v popise. Tak. Pro mě je konečná. Tohle skováme do traktoru. A doufám, že ti fádok líbil. Jestli jo, tak jsem všechno řekl. Takže doufám, že ti fádok líbil. Jestli jo, tak určitě dejte všechno, co jsem říkal, a u dalšího videa se měj a zdar.